Nespívám si, protože mám furt blbou náladu. Proto si nespívám. Ne, nepodporuje mě nikdo. Ne. Zpívá si nikdo z naší rodiny. Podporuje v tom, protože si nikdo nespívá, protože všichni mají blbou náladu. Ať si nespívají, protože mají všichni blbou náladu. Proto si nespívají. Nikdo z mojich známých. Jo, Podporuje podporuje, aby si nespívali. tvoje známé. Kurva, svoje známé. Ať si nespívají. To byla myšlenka dne, myšlenka dne, myšlenka dne. Ano, zpívám si. Zpívám si ze srandy. Písničky si zpívám. Ano, podporuje. Kdo? Můj mozek nepodporuje. Ano, zpívá si z naší rodiny někdo. No ale kdo? Náš pes. Ne, už nikdo. Si nespívá. Co si zpívá? Pes si zpívá psí písničky. Proč si zpívá? Pes si zpívá písničky protože je pes. Kde si tak zpívá nejčastěji? Náš pes si zpívá nejčastěji písničky v pelechu. A ty? Já ještě zpívám. Já nevím. Na záchodě, ve vaně, v bordelu. Nepodporuju ho ve zpívání. Ano, zpívá si někdo z mojich známých. Moji známí si zpívají na diskotékách. Zpívají si písničky. A jaké to nevím. Protože jim nikdy nerozumím, takže nevím, co zpívají. Nepodporuje, aby si zpívali. Vzkázal bych Broňovi, že mu brzo urvu hlavu. Až ne já, tak někdo jiný. Asi zpívají. Yeah.